Adela má jako další slovo. Takže já vám představím další kategorii, kterou budou ruce. Prosím dva hráče. Jeden, který nám se hraje odborníka na něco, na co to nám teprve řeknete vy, na co bude odborník. Takže prosím, Tomáše. Já budu odborník. Já budu odborník. Dobře. Já budu jeho ruce. Dobře. OK, OK. No, ale ještě než si je tady takhle postavíme, tak Tomáš, ty si jdi zacpat uši. Jo, jo. Tak já skočím tam do sklepa a zabouchejte potom na sklep. A hlasitě tam zpívej. Tak, hlasitě si zpívat. A vysvětli hlavně divákům, co všechno. Takže Tomáš, ty bude vědět na odborník. A úkolem jeho rukou, respektive Petrových, a mým úkolem, jakožto moderátora, nebo toho, kdo vede rozhovor, bude postupně ho nějak navést k tomu, aby zjistil, na co je vlastně odborník. Na vás je, na co má být odborník? Na sklízení šampion. Nějaké konkurenční? Tkaničky. Tkaničky. Na tkaničky. Ale co s těma tkaničkama by měl dělat? Ještě něco vás napadá? Cože? Rozvazovat. Rozvazujou kaničky a tak potřebuje pomoc odborníka. Výborně, takže na rozvazování kaniček. Tome! Je to Tome. Starý. Co? Už běžím. Už schvátám. Tak já vás tady vítám, dobrý den. Myslíte, a já ještě nemám ruce. Dobrý den. Dobrý den. Vítám vás taky. Vítám vás taky, vítám pane Třešničko. Dobrý den. Tak, co nám povíte o té vaší profesi, jak jste si k tomu vůbec dostal? Já tady mám na to úplně manuál, jo. Pojďte se, není to vůbec složitý. Prostě vytáhnete burák. To je tak na uklidnění, jo. Já si vezmu burák tak, abych měl klid. A, jo. Tak burák v tom pomáhá, jako přeším tě. No, naprosto jednoduše. Jak to žvíkám, tak prostě se mi zamotá nějaká nit, jo, a v jednu chvíli to chci rozplést. Takže vy jste odborník nejenom, ale i na nitě. No, já jsem se vám nepředstavil, já jsem Třešnička, Ulrich Třešnička, a jsem odborník prakticky na všechno, na co si přejete, abych byl. A pokud mě necháte chvilku mluvit, tak já vám to celé vyložím. A tak, podívejme se třeba k vašim nohám. Moje nohy? Ano. Máte tam tkaničky? Tkaničky já právě nemám, ty vám moc neposlouží. Kdybyste měla tkaničky, tak se vám může stát, že jsou propletené jako háďata na smetišti. Prostě někdy, když člověk možná... A v tu chvíli zavoláte mě, vytočíte číslo a já přijedu vám pomoct věci rozšmodrchat. Tak nejdřív pěkně propleteme tu tkaničku přes dírky. No a pak ji chytneme, ona se necuká, není už živá, já jsem ji omráčil předtím, a potom ji utáhneme, uděláme uzel a je to, bota drží. Vy vlastně ty zapletené tkaničky rozpletete a uděláte mašličku, která tam má být. Ano, obdobnou tomu, co vidíte třeba na dárku u Vánoci. Výborné, tak já vám děkuji, že jste navštívil naše studio. Díky moc za pozvání, kdybyste chtěli cokoliv rozplést, řeším taky záhady detektivní. Mějte se, pěkný večer a naschledanou.